Minus 126. Nice. Chceš tu tacku nebo v pumpu máš radši? Má tu tacku. Ne, mám on... pump. Tak já si vezmu tady tu fialovou taktikálku. Kámo, skoro fialový loot. Dík, jdeme do zóny, rychle. Železo si zober, to je 900. Drop. Kámo. Já mám... Kámo, to já, tady to matro já nemůžu spotřebovat do konce hry. Mám 4 flopery a 3 big shieldy. A jsou tady minička někde byly. Tam bylo v tom něco. Kámo, dáte ven. Je poslední. 3 lidi, hele, poslední. Tam má, holíte do vás. Poslední, nice. Dáte ven. Počkej, pojď, dáme mu no scope. Ne, já ho... můžu? Počkej, ne. Má 30 fotov. Počkej. Yes! Já mu dal no scope!